Zdarec lidi, vítám vás u nového videa tyjo, ze hry Brawl Stars. Dneska to je opět fanouškovský opening tyjo, a dneska tady máme jednoho největšího borce tyjo, jmenuje se Danis TV. Má YouTubeový kanál, nechám ho dole v popisku, určitě mu tam hoď odběr, protože tenhle ten týpeček je můj snad jeden z těch věrnějších fanoušků tyjo. Nakreslil mi dva fanarty. Tenhle ten je nádherný, tam trošku mám pusu jak od Nutelly tyjo, ale nevadí. A druhý, tenhle ten je fakt parádní, tyjo. A má u mě i členství, což si hrozně moc vážím, tyjo. Je to fakt super týpek, tyjo. Podporuje mě celým svým srdcem, tyjo. Kouká na moje videjka. A dneska mi dal ještě, tyjo, otevřít Brawl Pass z jeho novýho účtu, takže dneska to bude vážně šílený. Já doufám, že mu tam otevřu nejvíc postav, hlavně nějaký legendy a Leona, tyjo, protože tenhle ten týpeček si to fakt zaslouží, tyjo, a byl bych moc lucky a měl bych obrovskou radost, kdybych mu to otevřel, tyjo. Takže, co mi tady nechal? Dívejte na to, který postavy má. Nemá jich moc, vážně dámy a pánové, nemá jich moc, má jich jenom 8 z 38, tyjo, takže to je mega masakr. Samozřejmě tyhle z těch 5 můžou padnout, tyjo, teda otevírej se z trophy roadu, ale dalších 33 nám může padnout. Já doufám, že nám dneska popadají strašně moc postav, tyjo, protože cítím nějaký super štěstíčko dneska, tyjo. Takže nechal nám tu, tyjo, 56 týrů, z toho je to 85 odměn. Něco si tady pootevřel, protože myslím si, že jsi chtěl koupit tady tenhle skin na Shelly, ale nevadí vůbec, tyjo, kámo. Nechal mi tady, myslím, nějakých 11 megaboxů, což bude mega paráda. Takže, čím bychom začali, je klasicky Surgem, tyjo, ať můžeme házet power-upy, tyjo, powerpointy na Surge, takže o to dáme Surge, yes, je tam, boys. Paráda, super, první chromatik. Myslím si, že tenhle ten účet si založil nedávno, takže Gale tam ještě bohužel nemůže mít. Takže začneme klasicky skinem, tyjo, na Broka. Paráda, tyjo. Tenhle ten skin na Broka je, dá se, tyjo. Power Rangers, klasika. Máme tady nějaký zlaťáky. Megaboxy si samozřejmě necháme úplně nakonec, tyjo, protože víte co, takové to napětíčko u těch megaboxů, to je vždycky nejlepší, to pocit, to vnitřně vás to úplně nabije ty energii. Tak jo, máme tady coiny, máme tady big box další. Vlastně, pokud tady něco bude svítit, tak je to zaručená postava, protože tady ten chlapec tam nemá žádný postavy na poweru 6, aby tam byla gadgeta, nebo na 7, na 6 si myslím, nejsem si jistý, ale už nejsem si jistý, nevadí. Máme tady brawl box, Tyvo, dobrý, Daryl, dobrý, nečekal jsem, tyvo, že z Brawl Boxu nám hned takhle něco padne, super, máme tady první postavu, Daryla. Big Box, dobrý, jako Daryl to je prostě základní postava, tam, to je jasný, že padne, tyjo, protože tam má největší štěstí, největší procenta, tyjo, trojčka, ale těch coinů je tam docela dost, tyjo, super. Máme tady nějaký powerpointy, já to hodím na toho Surge, tyjo, protože jak jsem říkal v minulém videu, kdy jsem otvíral, myslím, Benny Smokeovi, tak ten Surge je vážně, tyjo, celá slušná postava. Jedna z těch lepších teďka poslední dobu, co vydali, mně přijde. Tak, nebo více zábavnější samozřejmě. Tak, máme tady další big box. Ne, nic, dobrý, pohodička, jedeme si dál, tyjo. Big box, jenom dvojka. Proč je to nepadají trojky, what the fuck? Asi moc, tyjo, powerpointu, what? 8 a 20 na koťáka, kdy to není ani moc powerpointu jako na ty postavy. Myslím si, že tam je jako větší šance, že tam může padnout víc těch powerpointů, ale nejsem si jistý, to jo. Nebo ne? Kolik tam bude dvoječka zase? Barley 16, Cold 20, ty vole, proč to dává jenom na dvě postavy, to není fair, to je pěkně hnusný. Trojčka, 46, to je moc. Ale dobrý, zatím mám jednu postavu, zatím jako Nebojte se, tyhle ty začátky jsou vždycky takový jako protože otevíráme jenom takový ty menší boxy. Samozřejmě ten největší hype, si necháme úplně nakonec, svítí a minička, co to bude? Je to Jackie, takhle vždycky, když se točí, tak to vypadá kachna, jo, ale super, máme Jackie, parádička. Jackie mi taky přijde docela fajn, Jackie je taky fajn, jo. Tak, jedeme si dál. Nevím, co jsem chtěl říct už, protože jsem na to zapomněl. Máme tady další powerpointy na Surge. Z Brawl Boxu nic.
jako z toho Brawlboxu je to vždycky jako buď a nebo, ty vždycky máte největší štěstí, ty a největší radost, když se vám tam hned začne něco točit, anebo prostě Tak, Big Box, dvoječka, ty jo, jak to že, furt, není to pěkný, ty jo, další powerpointy, dáme to zase na Surge, ty jo, protože Surge, jak říkám, furt dokola, ty jo, my vám to tady jak v okna, tvý mami, doma, chápete, ne, to je jedno, tak, máme tady Brawl Box, nic, už jsem byl, ty jo, trošku přehypenovaný, jo, byl, nic, Big Box, zase nic, ty vole. Jako, jak říkám, musíte si počkat na ty megaboxy až úplně nakonec, protože tam je to vždycky lahodný. 27, tady 100% bude postava, 100%. Tady přísahám na moje logo tady pana Kozla, že tam něco bude. 100%, bude tam svítilnička, že jo, jeboj. Co to bude? Je to Roza, není špatná, je to klasický brawler, takže klasicky největší tyho procenta u toho dropu, ale zatím nám padají takový jako postavy. Samozřejmě před těma megaboxama si hodíme ty postavy na větší power, protože si myslím, že by tam možná už mohl mít nějakou tu postavu na 6. Další postava. Co to bude? Dobře, je to Poco, klasický Poco Rare, tyjo, Rare Brawler. Máme tady 10 gemí. Jsem chtěl říct 10 gemíků, ale potom jsem chtěl říct gemů. Nesmysly, tyjo. Další Big Box, troječka, ale tam těch coinů bylo moc. Tak, máme tady pin na Surge, další power upy, hodím to na Surge, protože Surge mega. Jako kdyby napadlo něco vzácnějšího, tak ty powerpointy hážu na tu vzácnější postavu, samozřejmě. Ale zatím nic jako speciálního, nebo že třeba Mythic nebo Epic, nic, zatím se jako nic neděje. Ale nebojte, máme tam furt 11 megaboxů, dámy a pánové, 11 megaboxů. Tam jako jestli nám nepadne žádná Mythic nebo Epic, tak jako končím s Brawl Stars a končím s těmhle openingama. Ale jak myslím mě znáte, tyjo, tak já jsem celkem lucky jako, takže si myslím, že by tam mohlo něco padnout. Tak, tady zase nic, jo. Token doublery, to stavím teďka poprvé, tyjo, že nám padly token doublery, tyjo, 98, mega, to je šílený, coiny. Tak máme tady 10 gemů, super, další pin na Surge, palec nahoru, jestli se vám tohle to líbí, panu Surgeovi se to asi líbí, když tady háže ty palce nahoru, 200 powerpointů na Surge, to je slušný. Poco Daryl, Big Box další, trojčka, ale těch coinů je tam zase moc. Ty jo, jako začátky fakt říkám, nic moc, ale nebojte se, furt nás tam čeká ta hlavní atrakce, tyjo, ty megaboxy, protože ty megaboxy, já miluju megaboxy, dejte palec tyjo nahoru za to, že kdo miluje megaboxy, palec nahoru, protože každý miluje megaboxy, tyjo. Dvoječka. Proč je to fáže dvoječka? Dvoječky nemám rád, ty jo. Tak, další Big Box. Troječka, ale 46. Dámy a pánové, máme tady další postavu, co to bude? Karl, pane bože, já už jsem ho viděl, ty jak se tam točí v těch brýlích a v tom vozíku. Karl, ty jo, za mě Karl, ty jo, jedna z těch slabších postav, nevím proč. Nebo nebaví mě tolik. A možná mě i štve tím hlasem, ty jo. Karl is my name. Tak, máme tady super pin. Tady jsme skončili? What? Už tady máme jenom ty megaboxy? Wow, dobře, tato nám teda moc toho nepopadalo. Máme tady 6 nových brawlerů. Prej, 6, ano, je to správně. Poco nám padl, Rosa nám padla, Daryl nám padl, Karl nám padl, Jackie nám padl a Surge vlastně z toho openingu, nebo z toho ten je garantovaný, takže tam ho nepočítám, ale hodím ho na 6 aspoň? Na 7? Na 8? Ale on musí jít vlastně na 9, aby tam padla. Pardon. On tam musí jít na 9, aby tam padla ta Star Power. Jako mu vylepšíme dál, tyjo, Shelly nemůže. Tam nám ty powerpointy nějak nepopadaly. Jdeme na to, dámy a pánové, máme tady 11 megaboxů, tohle to bude nařachaný, já doufám, že tam nám padne aspoň nějaká 6,
šestka nebo sedmička, tyjo, byl, udělal mi velkou radost. Tak, co to bude? Začínáme prvním megaboxem. Pětečka, ježiši. Pětka. Nejsem tak lucky, tyjo. Dneska nemám asi nějaký dobrý den, nebo já nevím. Druhý megabox z 11. Furt tam máme megaboxy, nebojte se, dámy a pánové, furt tam máme megaboxy. Šestka, dobře. Tohle to bude buď nějaká nová postava, anebo to bude gadgeta na Surge. Tak co to bude? Penny! Je to Penis! Teda Penny! Je to Penny! Super! Není to zas tak rare postava, ale... Penny se dá, je to z těch lepších, tyjo. Tak tohle je třetí, myslím, nebo čtvrtý už. Šestka, dobrý. Pokračujeme si dál, ty megaboxy, jak říkám, ty jsou nejvíc nařachaný, tyjo. Tak co to bude, gadgeta nebo nová postava? Riko Jet je tady, super. Tohle už je pátý z rare brawlerů, takže žádný rare už nám padnout nemůže. Takže už tam máme jenom epiky a mytiky. Epiky a mytiky, super. A nebo legendy potom. Takže 8 ještě megaboxů nám zbývá, je to ještě obří číslo, tyjo, takže... Ještě nestrácím naději, lidi. Tak. Další megabox. Pětečka. Nic moc. Nita. Token doublery. Super. Další megabox. What? Jako cože? Jako... Můj jeden z těch nejvěrnějších fanoušků, tyjo, a já mu otevřu velký kulový. To snad ne. Co to bude týka? Prosím. Šestka? Pětka? Ne, kde je moje štěstíčko? 4 ještě megaboxy. 4 poslední megaboxy. Prosím. Já se velice omlouvám. Ale tohle to je... Velice fail. 3 poslední megaboxy. Kde je moje štěstí? Co to je? Poslední 2 megaboxy, je to fakt? Fakt že jo, poslední 2 megaboxy. Prosím, teďka. Prosím. Já už nevím, co mám říct. Tohle se mi ještě nikdy nestalo, že by z 11 megaboxů padla jenom jedna věc. To není možný. Supercell, co mi to dělá? Poslední megabox. Prosím. Hrozně prosím, Supercell, prosím. Šestka. Jako super, je tam jedna věc, buď je to Epic Mythic nebo gadgeta. Jestli to bude gadgeta. Tak já končím s Brostars. Jestli to bude gadgeta, já končím s Brostars. Co to bude? Prosím, ať je to něco dobrýho, prosím, ať mu udělám radost. Promiň, Dani. Ty vole. Promiň, Danis. Ale tohle z toho je největší fail, který jsem kdy měl. A velice se omlouvám. Jako otevřel jsem takový ty klasický, tyjo, který ti můžou nejvíc padnout, nejvíc šunkojní tyjo, postavy. Máš tady tyjo, sice Surge na osmičce s gadgetou, super, wow, ale... Furt tam máš co otvírat, furt ti tam třeba něco může padnout. Tohle jsem nejvíc fail video, který jsem kdy vydal. Nejvíc fail opening. To není možný, aby z tolika beden nic nepadlo. Wow. Tak jo, lidi, dámy a pánové, tady já se velice Danis omlouvám, tyjo, když tak mu hoďte. Odběr, tyjo, dole v popisku bude mít kanál, tyjo, protože zaslouží si to za tenhle ten fail opening, který jsem mu udělal. Vážně se omlouvám.
A ještě bych chtěl tyjo poděkovat všem mým členům, tyjo, který jsou Rohlix, tyjo, za 2 měsíce, díky moc, kámo. Vicky Barta, mobilník Vojkovský, tyjo, Pavel the Best, ten mi ho dal na streamečku, díky moc, chlapče. Danis TV, který mu jsem teďka otevřel, úplný prd, ale úplný prd, úplný fail. Potom je tam Brawl Stars, díky moc, chlapče, tyjo, z našeho gangu, tyjo. Eddie Nar, díky moc, chlapče, tyjo, a Martinka 023CZ. Potom je tam dal Cracker, náš slovenský brať, tyjo, díky moc, chlapče. Domča.cz 119, díky moc, a GGGGGGG, tyjo. Heynix, díky, chlapče, tyjo, a Dogames 1. Díky moc všem, tyjo, členům, co mě podporují takhle, a vážím si toho, velice si toho cením. Díky moc. A tohle to bude z dnešního failu, totálního failu, největšího failu, který je můj, když jste nejvíc fail, nejvíc prej. Podle, já nevím, co mám říct, prostě tady končíme. Takže se mějte krásně. Danis, tyjo, dole v popisku, a omlouvám se, promiň. Doufám, že mi to odpustíš. Čau.